Nejpočetnější sbírkou historických vozidel ve Střešovicích jsou podle všeho očekávání tzv. Ringhofferky, staré dvounápravové tramvaje, vyráběné ve Smíchovské Ringhofferově továrně, které v našem městě zahajovaly elektrický tramvajový provoz a vydržely v něm přes 70 let. Možná vám na první pohled připadají všechny stejné, ale dovolte mi, abych vám v tomto videu alespoň lehce naznačil, že jejich variant zde nalezneme nespočet. První elektrické tramvaje v Praze vznikly pro Křižíkovu testovací dráhu na Letné a pro jeho druhou dráhu na Libeň. Hned v zápětí se elektřiny chytly i do té doby koňskou silou poháněné provozy a rozhodli se rekonstruovat původní tažené vagóny na elektrický pohon. Většinu prací prováděla právě Ringhofferova továrna, takže na konci 19. století oplývala mnoha zkušenostmi. Nejstaršími dochovanými Ringhofferkami jsou nicméně tyto dva vozy z roku 1900. Zelená 88 představuje stav úplně při dodání, kdežto červená 109 stav po rekonstrukci po přibližně 20 letech. Tehdy byly ještě tramvaje slabé, protože nepočítali s takovým náporem cestujících, takže například ani neutáhli vlečný vůz. Proto ani příliš dlouho v provozu nevydrželi a byly po 30 letech odstavovány. Tyto dvě měly celkem štěstí, neboť se jim povedlo podrobit přeměně na kolejové brusky, čímž vydrželi ještě pár desítek dalších let, dokud se neusoudilo, že jsou tak historicky hodnotné, že by mohly být zachovány jako muzejní. Takzvané dvoustováky, asi odhadnete, podle čeho vznikla příslušná přezdívka, představují modernější řadu dvounápravových tramvají. Na jejich vzhledu se kromě inženýrů podílel i architekt Jan Kotěra, známý zejména dobovými vilami, u kterých se snažil vymezit příliš zdobnému klasicismu. I u tramvají proto zdůrazňuje zejména funkčnost, například velká okna, a nebojí se pookrývat konstrukční prvky. Dvoustováky navíc měly nové volnoosé podvozky nebo dva motory pro vyšší výkon. Série počínající číslem 300 už se chlubí mohutným předním ochranným rámem přezdívaným Prsa, který vydržel všem Ringhofferkám až do konce výroby před druhou světovou válkou. Další technickou zajímavostí je elektromagnetická kolejová brzda, která umožnila jízdu ve vyšším sklonu. Dnes je takové vybavení samozřejmostí. A i výkon motorů byl opět navýšen tak, aby motorový vůz utáhl dva vlečňáky. Nejpočetnější a nejmladší řadou jsou poté dvoutisícováky z 30. let. Technicky ovšem nijak nevynikají, moderních trendů se příliš nedržely a byly postaveny spíše na základě starších modelů. Zdejší sbírka ve Střešovicích tak ukazuje různé fáze rekonstrukcí, ať už původní výrobní vzhled s vysokou numerologickou hodnotou, vzhled z druhé světové války nebo stav při konci provozu uprostřed komunistické éry. Ve 40. letech se začalo masově přecházet na jednosměrný provoz, takže byly i některé dvoutisícováky zjednosměrňovány a stejně tak se obousměrné tramvaje už do Prahy nedodávaly. Po vyřazení poslední Ringhofferky v 70. letech dokonce nastalo 15-leté období, kdy až do dodání moderních KTček jezdilo jednosměrně úplně všechno. I takové byly doby.